Zkušenost v praxi, není to jenom teorie, je tady velká množina lektorů, který ví, o čem mluví, mají za sebou úspěšné projekty, je to propojení právě teorie s praxí, jak aplikovat ty jednotlivé nástroje v praktické ukázce. Za mě to bylo důležité v tom, že to nebylo takovýto suchý školení teoretický, ale že jsem tam viděl ty praktické příklady a hlavně to bylo všechno takovouto přirozenou formou a to je jako díky vám, že? Tam nastal takový trošku obrat v tom myšlení, v tom uvědomění si, jak by to mělo být. Lidi vidí, že během několika dnů, hodin jsou schopni vymyslet řešení a ta řešení dokážou rychle promítnout do života a vlastně těm procesům a té výrobě pomoci a zvýšit výkon a výsledek. A líbí se mi ta struktura, jak Lean vlastně funguje, že to není jednorázovka, ale je to vlastně filozofie, kterou se musíš nakazit, aby si dokázal používat a v podstatě nasát všechny ty nástroje, které vedou k tomu cíli. Chceš něčeho dosáhnout a k tomu potřebuješ zvolit tu cestu a mně se líbí právě ty nástroje té Lean transformace, když začneš používat v té metodice, jak se mají používat, tak těm lidem to ulehčuje práci, ukázat jim, jaká je v tom vize, jaké jsou ty výsledky, výstupy a ve výsledku těm lidem se dělá daleko lépe. Způsob toho školení, způsob té moderace, toho postupu je opravdu ukázkou toho, jak ty metody jsou jednoduché, ale přitom velmi efektivní a všem můžu jenom vřele doporučit používání těch metod a způsob vlastně výuky. A jsi ten program eventuálně někomu doporučil? Protože je skvělý. Je to o tom, že jednak získáte ty znalosti, uvidíte praktické příklady, poznáte spoustu nových lidí, uvidíte spoustu nových firem a uvidíte, že všichni mají nějaké problémy, které jsou společné a všechno je to o tom procesu. Přihlásil bys někoho ze svých lidí jako do takovéhohle programu? Určitě, nejradši celou firmu.